normálně jako být to přijat na trati, takže budeme svědkaví na to, co dělá výstavu bodě dali. Což? Jo. Takže my chodte brádi nás, protože my to byla už máme jasové brátky a čakáme, kvůli časnou, jako první nám brátky se potom zvětíme, potom bude to možná žijí okola. Uvidíme, že to bude nějakou stavizovaný Petersky. To bylo velice na těsno tam, jak to jestli. Rakusky opravujeme, rakusky Johan Pipo, alebo německý jazvěd Johanem. Takže toto bude mít potom další velká dráva a máme tu opět tři kubatury 350, 300 a 350. Thank you.
zakládán stavl, vítazmo, to prošetně hodně, vyjel ho. A to je někde dlouhej. Stále větší průpasy mezi tím. Tady je.